Američan. Přestřelil branku, týce! Pokusem míří ke Koudelkovi. Kostrou trefil tyčku! S číslem 75 proti Týcovi. Zkušený exekutor nájezdu. Kalousek gól! Richard Kalousek! Vymíchal Týce! Promění tu nájezd. Tehdy tohle bylo proti Prokešovi. Velkou vůbec nezám. Bergman netrefil branku! Koudelka ho vyhnal ze středeckého úlu! Nájezdy naloží Adam Zubral. Nedal! Týc vychytal Zukala. Může jít na nájezd. Nevíme, co se tady Fischera. Fischera je lebité ruce! Nepřinesli ovoce! Koudelkovi opět ten mokrý povrch přinesl štěstí. Proti němu Týc. V dnešním zápase už gol dal. Veselovský nedal! Týc ještě prodlužuje tyto nájezdy. Pokud Hart dál, série ještě bude pokračovat dál. Hart musí. Gól! Jakub Hart pod velkým tlakem překonává Koudelku. Bílého zbarvení. To jí naznačil. Patoň Beckett, Forem Beckett, GOL! Martin Svatoj! Vítězný nájezd a budoucí Perou do Boleslavy první bod této sérii! Čtvrtfinále CE Ligy juniorů nabídlo ve svém prvním zápase velké drama.